Čechy. Zašli jsme do Jablkynické myslivny, kde žil mistr Bedřich Smetana od roku 1875 až do roku 1884. V tomto krásném prostředí, opatrován svým zetěm, lesmistrem Švarcem, složil Smetana 25 hudebních děl, mezi nimi Tajemství, Hubičku, Dvě vdovy, Mou vlast a Z mého života. Prožil zde také nejtragičtější období svého života, zahalen v hluchotu. Jablkynická myslivna byla nyní změněna v muzeum Bedřicha Smetany. Mladoboleslavský kraj uspořádal letos poprvé na Den matek tryznu za matku Bedřicha Smetany Barboru, která je pohřbena v Mladé Boleslavi v děkanském kostele. Trizny se zúčastnili zástupci ministerstva školství, České akademie a Národního souručenství.